Šestáci z Ústecké základní školy Mírová mají za sebou adaptační kurz. Letos proběhl v autokempu Chabařovice a přestože trval jen 2 dny, byl nabitý událostmi. Náplní tohoto kurzu je akce policejní, takže děti si dnešní odpoledne užívají s policejní tematikou. Dopoledne byla záchranářská akce, byli zde záchranáři, děti si mohli vyzkoušet obvazovou techniku. Na tyto akce budou navazovat večerní přednášky, opékání buštů a zítra máme na programu návštěvu jezera Milada. Pozvaní policisté si s dětmi mimo jiné povídali o šikaně, která je aktuálně jedním z největších problémů na školách. Dětem jsme se snažili vysvětlit, že vzhledem k tomu, že nastupují do 6. třídy, trošku se mění kolektiv, příchody, odchody a podobně a v každém novém kolektivu máme nebezpečí chování, který označujeme jako šikana. My víme, že ta šikana existuje, snažíme se na ní upozorňovat. Je pravda, že děti ze začátku se tváří vždycky tak, že ten problém jde někde úplně mimo nich, ale ono se pak ukazuje časem, že problémy se objevují velmi ve většině kolektivů a to řešení potom, jak jsem tady dětem říkal, čím později se s ním začne, tím hůř se to pak řeší. Adaptační pobyt pro žáky 6. tříd základní škola Mírová pořádá pravidelně. Vždy ho financují různé granty. V letošním roce fond primátora z programu primární prevence. Cílem projektu je v podstatě představit žákům jednak činnost policie České republiky, vzdělat je v oblasti zdraví nebo první pomoci, obecně zdravovědy a má mít v podstatě návaznost na činnost metodika primární prevence a vůbec primární prevence na škole, specifické primární prevence, to znamená, měli bychom se tu bavit o šikaně, o kyberšikaně, o návykových látkách a tak dále. Že chabařovický autokemp není od Ústí nikterak daleko, učitelé vnímají jako velkou výhodu. Samozřejmě roli hrají finance, protože čím dál od Ústí, tím víc to stojí rodiče a tudíž, abychom mohli zajistit nějaký, řekněme, program s lektory, tak je dobrý ušetřit třeba na té dopravě a využít městský hromadní dopravy, což v případě Chabařovic jde. A zároveň je vlastně ten projekt spojen s výletem na Miladu, aby věděli, že tady byly nějaký doly a nebylo to jenom o tom poučování, o té prevenci, ale taky, aby se třeba dozvěděli, co je kolem a tak, co je kolem Ústí. Díky adaptačnímu pobytu mají učitelé možnost poznat své žáky v neformálním prostředí, což velmi vítají. Dvoudenní akce prospívá i soudržnosti kolektivu. Myslím si, že po prázdninách je to takové příjemné prodloužení právě prázdnin, začátek školního roku trošku netradiční formou, kdy se může stlemit kolektiv, protože vlastně 6. ročníky nám nastupují do 2. stupně, mají nové paní učitelky a právě tento adaptační kurz slouží k tomu, aby se trošku ten kolektiv stmelil, aby se seznámili s paní učitelkou. Letošní adaptační kurz se povedl a splnil svůj účel. Svědčí o tom především pochvalné reakce dětí, které z něj byly doslova nadšené. Mně se tady teda zatím líbily ty záchranáři i ty policajti, nebo policie, ale bylo to všechno dobrý, zatím se mi tady líbí. Líbilo se mi úplně všechno, bylo to hezký.